Začala pravidelná odstávka plynovodu Nord Stream 1. Evropské země se připravují na to, že Rusko už po ní dodávky plynu neobnoví. Co by to znamenalo pro Česko? Jaké alternativy přicházejí v úvahu? A jak moc by měla vláda zasáhnout do cen elektřiny? I na to se zeptám zvláštního velvyslance pro energetickou bezpečnost Václava Bartušky, který je hostem interview ČT24. Hezký podvečer. Dobrý den. Co se podle vás stane za 10 dní? Obnoví Rusko dodávky plynu nebo ne? Tak Německo a Francie, ústy svých ministrů, už řekl, že neočekávají obnovení dodávek v plném rozsahu. Nemáme žádné další informace odlišné od těch jejich. Co by to znamenalo pro Česko, kdyby plynovodem Nord Stream 1 přestal plyn do Evropy téct nebo proudit? Tak by to zásadní změna pro celou Evropu, nejenom pro nás. My jsme na tom v té chvíli relativně dobře. Máme zásobníky plné ze 72%, máme už kapacitu na LNG terminálu v Holandsku, či nějaké kroky jsme udělali, ale samozřejmě byla to úplně nová situace pro celou Evropu. Rusko v loňském roce dodávalo 40% zemního plynu do Evropské unie, čili takhle velký výpadek by byl znát všude. Nejenom u nás, v Německu, ve Francii, v Itálii. Jak moc by byl takový výpadek znát? Co by to znamenalo pro domácnosti, pro průmyslové podniky? Ptám se na to, protože Němci už se připravují na to, že plynu nebude dost. Německá vláda vyzvala své obyvatele, aby začali šetřit. Neměla by i česká vláda to vzít opravdu vážně a vyzývat nás k tomu, abychom přestali topit na 23 stupňů doma, abychom přestali svítit, když to není potřeba? Určitě měla, věřím, že to příští dnech udělá. Jak myslíte, že moc by ta výzva měla být naléhavá? Protože třeba v Německu jedno bytové družstvo přestalo úplně topit do konce září, nebo do září. Dokonce omezilo teplou vodu na 11 hodin denně. Umíte si něco takového představit v Česku, že nastane, že bude muset nastat? Ano, samozřejmě. Už teď je plyn 8x dražší, než byl před rokem. Co by s cenami plynu udělalo to, kdyby Rusko neobnovilo dodávky plynu do Evropské unie? Tak oni můžou obnovit v rozsahu třeba menším. Já to ostatně už dělají vlastně od letošního února velmi silně a dělají to od loňského léta už do jisté míry. Takže v zásadě si hrají s cenou plynu, snaží se ji zvyšovat co nejvíc, že klidně možná, že obnoví tok Nord Streamem 1 v nějakém rozsahu třeba 30-40%. A i to bude mít na ceny plynu nějaký zásadní vliv, že se znovu poroste? Tak snahou Rusů je maximalizovat cenu plynu, logicky, to zase jim nelze vyčítat. A naši zranitelnost, naši slabinu, taky využívají. Je to naše chyba. A kdo tu chybu zavinil? Byli jsme příliš důvěřiví, my Evropané. Věřili jsme, že Rusko chce být normální zemí. A u nás v Česku, protože vy jste zvláštní vyslanec pro energetickou bezpečnost už od roku, tuším, 2006. Ano. Je to tak. A zažili jsme Krym, anexi Krymu a od té doby určitě nebylo žádoucí, abychom byli závislí na plynu tak, jako jsme. My jsme v podstatě, my a Maďarsko, 100% závislí na dodávkách ruského plynu. Co takový velvyslanec pro energetickou bezpečnost udělal pro to, abychom nebyli? Ten základní úkol je pro celou zemi, nebo pro mě jako takového. Tady byl absolutní požadavek vždycky na cenu. A každý krok k diverzifikaci je nákladný. Stojí nějaké peníze. A pojďte se, letos v lednu ministr Lipavský, nový ministr zahraničních věcí, řekl, že by bylo dobré pro nás mít víc LNG. A mrkněte se zpátky na letošní leden, měsíc před válkou. Ta smršť odborníků, plynárníků, která se dělá totálního hlupáka. Jo, tady ta zvláštní touha mít za všechno za co nejnižší cenu. Když jsme žádali, aby se obnovil kontrakt s Norskem v roce 17, tak bylo vcelku jasné, že to politická reprezentace odmítne, protože to znamenalo samozřejmě platit nějakou částku navíc. A mohla do toho vláda tehdy zasáhnout, protože četla jsem názor odborníků, že to byl kontrakt mezi soukromými subjekty a že vláda do toho vstoupit nemohla. Mohla nebo nemohla? Takhle funguje všude na světě tato oblast, že prostě přijde soukromá firma za vládu a řekne, pokud chcete nějaký kontrakt, tak nám dorovnávajte rozdíl. Zaplaťte nám za ten rozdíl. Tohle to se samozřejmě udělat dalo, ale chápu vládu, že to udělat nechtěla, protože se bála reakce novinářů. Vy byste byli první, kdo by to udělal reportáž. Vy jste tehdy jako zvláštní velvyslanec pro energetickou bezpečnost navrhoval co? Abychom pokračovali v kontraktu s Norskem. A vás tedy nikdo neposlouchá? Ne, no v tom. Ten hlavní boj, který jsme měli, byl upřímně řečeno, aby se sem nedostal Rus. Na výstavbu Dukovan. To byl vůbec největší boj, tomu se věnoval nejvíc energie. S tím plynem přesvědčení všech, že jsme už zakotvili v bezpečném západním táboře,
v přístavu, že máme trh v Rotterdamu, že máme napojení na Německo, 100% a že jsme naprosto v pohodě. To tu bylo velmi silné. Ta víra Německa, že ono samo je zabezpečené, ta byla velmi, velmi rozhodující v této věci. No, já jsem na ten kontrakt z roku 2017 ptám i proto, že premiér 97, Petr... ten původní kontrakt. A dobře, a ten v roce 2017 skončil. Ano, přesně tak. A v roce 2017 teda Petr Fiala dnes kritizuje vládu tehdejší Andreje Babiše, že s tím něco měla udělat. Andrej Babiš tvrdí, že to je demagogie. Tak mohla s tím vláda tehdy něco udělat, nebo ne? Jak říkám, musela by vláda vlastně platit soukromé firmě, čili té době RWE, rozdíl mezi cenou v Rotterdamu a nějakým malým případkem, nějakým premiem, které by se platilo soukromé firmě, což vláda dělat nechtěla. A je to pochopitelné i z vašeho pohledu? Je to něco, co vlády na světě dělají, pokud chtějí mít jistotu dodávek. Tady bylo přesvědčení, že už se žádná krize odehrávat nebude, že napojí na Německo na bohatě stačí. Německo je podle ministra hospodářství, který dnes byl na návštěvě v České republice, připravené v případě výpadku dodávek plynu Česku pomoct a řekl, pomůžeme si navzájem se zásobováním plynem. Pokud to chceme víc konkretizovat, musíme si projít další scénáře. Řekl po jednání s naším ministrem průmyslu panem Síkelou. Jaké scénáře jsou ve hře? Tak já bych začal už tím, že jsme nám velmi pomohlo Německo a Holandsko už se získáním té kapacity terminálu LNG v Holandsku. To bylo velký skapalněného plynu. Přesně tak. To začalo vlastně jednání pana premiéra v Berlíně a následně s Holanďany. Pak naše role diplomatů a další byla, řekněme, sekundární, a to hlavní bylo, že premiér v tomhle tomu jednal přímo s kancléřem Scholzem. Takže Německo už v tomhle tom hodně věcí udělalo a myslím, že zájmem nás všech, včetně těch velkých hráčů, jako Německo, Francie, Itálie, je, aby žádná část Evropy neskolabovala v této země, protože tohle bude největší test Evropské unie. Pokud opravdu Rusko zastaví zemní plyn, tak tohle bude ten největší test, jaký unie zažila. Když vidíme, jak se Německo vážně připravuje na to, že přestane plyn proudit do Německa, když německý ministr tady slibuje, že si navzájem pomůžeme, umíte si představit, že by německá vláda obhájila to, že bude pomáhat Česku, které navenek nešetří, které nedělá ty výzvy a nedělá to, co dělá ta německá vláda? 11. července, ještě pořád brzo, si myslím, věřte. Já myslím, že ten základní okamžik bude, pokud se neobnoví dodávky Nord Streamem 1 nebo se obnoví nějaké malé míře. A pak začnou kroky z naší strany, myslím, už velmi rychle. Vy jste mluvil o tom skapalněném plynu, a tam jde o plovoucí terminál. Ano. Můžete nám vysvětlit, jak to funguje? Je to vlastně způsob, jak udělat rychlý krok, protože většinou ten terminál na skapalňovaný příjem skapalněného zemního plynu se staví několik let. Je to vlastně poměrně složité zařízení, které umožňuje ten plyn znovu dát do plynné podoby z té kapalné. Takže ty lodě, takhle třeba může vypadat, máte na obrázku, vlastně stojí přístavu, k ní připojuje tanker z LNG, který přepouští to LNG skapalní zemní plyn do té lodi a z ní se pomalu uvolňuje dál. Takže nepotřebujete mít zásobníky zemního plynu. Je to vlastně takový jako mezistupeň. Těch lodí na světě 36 v tu chvíli. A do Česka se to dostane? Pomocí plynovodu. Z Holandska přes Německo k nám. Kdybychom měli začít skapalněný plyn odebírat? Ten terminál by být provozněn v Eemshavenu už v září letošního roku. Ten původní termín byl leden příštího roku. Holanděné chtějí ten termín ještě urychlit. Takže uvidíme. O jak velký kontrakt jde, pokud se bavíme o objemu? Řejmě, čili už to můžu říct já, jsou to 3 miliardy kubíků plynu. A jak velkou část té české spotřeby tohle pokryje? To jsou zhruba třetina roční spotřeby České republiky v tom běžném roce. Naše spotřeba mezi 8 a 9 miliardami kubíků, podle toho, jak chladná je zima. A za jakou cenu kupujeme ten skapalněný plyn? To se dá je pouze kapacita terminálu v LNG na procesování. Potřebujete 3 věci. Potřebujete terminál, kam ta loď může připlout, pak samozřejmě ten vlastní zemní plyn, LNG, skapalněný zemní plyn, a pak přepravní cestu z Holandska k nám. Ty věci už dneska ještě nemáme. Ten terminál a přepravní cestu, teď je ještě o to koupit zemní plyn. Rusko snížilo tok plynu už v červnu na 40% původní kapacity a zdůvodnilo to opožděným návratem ruských kompresorových turbín, které v Kanadě opravovala německá společnost. Teď kanadská vláda řekla, že uvolňuje sankce a ty turbíny, že vrátí. Tak je to obcházení sankcí nebo ne? Je to spíš snaha nás všech, a to teď hovořím za celý Západ, nedat Rusům žádnou záminku. Protože my samozřejmě čekáme, že Rusové budou dál vydírat a budou dál si vymýšlet nové způsoby. Proto německá vláda požádala kanadskou vládu o to, aby uvolnila tyhle ty turbíny. Ukrajincům se to ale nelíbilo. My pracujeme pro naše lidi, ne pro Ukrajince, prosím pěkně. Já jsem český velvyslanec, ne ukrajinský. Takže pro Evropu je důležité, aby nebyla pro Rusy žádná výmluva, žádný,
žádná výmluva. Oni samozřejmě se s něčím přijdou, tak jako přišli s výmluvama ohledně kaspického ropovodu CPC, tak teďka zavřeli na základě ekologických důvodů, což tam miluju, to je krásný důvod. A můžeme čekat něco podobného v případě Nord Streamu 1. A tak když to čekáte, zpátky. Tak proč ten ústupek v podstatě z těch sankcí? To není ústupek. Tak říkal jste, že nechcete dát, nebo že... My, Západ, nechceme dát Rusku žádnou záminku, zároveň počítáte s tím, že Rusko si stejně nějakou záminku najde, tak není lepší stát na těch zásadách pevně a říct, tak tady jsou nějaké sankce, ty platí, takže turbíny zůstanou tam, víte, kde jsou? Kromě lidí, jako jste vy a já, tady ještě je mnoho dalších lidí, kteří si nejsou plně jistí, na čí straně je pravda. A myslím si, že je důležité, abychom se sečili i tuhle část veřejnosti, že prostě Rusko je v tomhle případě tím, kdo porušuje pravidla, porušuje kontrakty. Rusko je tím, kdo porušuje dohody. Proto je, myslím, dobře, že se ty turbíny do Ruska vrátí a Rusa se musí vymyslet nějakou novou lež. Oni si samozřejmě nějakou vymyslí, nebojte se o ně. Oni jsou vcelku vynalézaví. Takže je to čistá politika? Je to snaha přesvědčit lidi v Evropě, že hrajeme podle pravidel, Rusové ne. A myslíte si, že to lidi nevidí? Že těch možností, kdy Rusko už ukázalo, že nehraje podle pravidel, už mělo dost těch příležitostí to ukázat a že Západ tedy teď není to ústupek? Ne, myslím si, že není, opravdu ne. Víte, opravdu chápu, že na Twitteru nebo v jiných médiích můžete mít pocit, že všichni lidé mají váš názor, ale ono tak bohužel není. To rozhodně není, určitě. Ale... Ta společnost takhle rozhodně nevypadá. A myslíte si, že tímhle se dá ta část veřejnosti, která tomu třeba nevěří, přesvědčit o tom, že Rusko nehraje podle pravidel? Myslím, že to je důležité kvůli veřejnosti u nás v Německu. Ano, jsem o tom přesvědčen. Tak jaké krizové scénáře existují pro případ, že Nord Stream 1 za 10 dní nebude posílat plyn do Evropské unie? Tak, jaké máme krizové scénáře? Protože nějaké krizové scénáře určitě existují. Samozřejmě máme, a myslím, že je nám panu ministru Síkelovi by představil. Opravdu. Ale ty to určitě znáte. Já jsem z ministerstva zahraničních věcí, prosím pěkně. Dobře. Nejsem z ministerstva průmyslu a obchodu a toho je opravdu, myslím, hvězdná chvíle pro pana ministra Síkelu. Zásobníky plynu jsou teď v Česku naplněné z 72%. Na jak dlouho to vydrží? Záží na KB spotřeba v té chvíli, to je v létě máme spotřebu okolo 10 milionů kubíků denně, v zimě okolo 50 milionů kubíků denně. Záží, jak je velká teplota venkovní. A kdybychom se za 10 dní dozvěděli, že plyn přestal proudit plynovodem Nord Stream 1, tak nastane co v Česku? Myslím, že rozhodující bude, aby pan ministr Síkela, samozřejmě i vláda, řekli naprosto jasně, to řekneme zcela jasně, že se mění zásadně situace v zásobování naší země. Ty první kroky budou úsporná opatření a výzva k šetření samozřejmě. Zároveň se začnou dávat dohromady ty záchranné plány, no, nouzové plány. A ty nouzové plány už existují. Ano, jsou, ale začnou se aktivizovat. Náměstek ministra průmyslu a obchodu René Neděla řekl, že domácnosti bez plynu nezůstanou, i kdyby Rusko dodávky plynu neobnovilo. Na to se dá 100% spolehnout? Těch regulačních stupňů je celkem 10 a ten poslední nejvyšší pořád ještě počítá s tím, že se posílá plyn pro domácnosti, čili pro vytápění a pro kritickou infrastrukturu. Takže v jakém stupni jsme teď? Žádném. A Německo teď už je v tom druhém ze tří? Pozor, v tom krizovém? Ne, pozor. Evropská legislativa má 3 stupně, což je early warning, alarm, emergency, čili předběžné varování a potom už krizová situace. A legislativa různých států je různě nastavená, čili třeba Německu, aby mohli svolat krizový štáb, potřebuje vyhlásit early warning, čili předběžné varování. Uh-huh. U nás byl svolán krizový štáb už vlastně v prvních dnech války ministr průmyslu a obchodu, aniž bychom potřebovali ten stupeň vyhlásit. Podobně v Německu vyhlásil ten druhý stupeň, protože potřebovali začít omezování firm. Dá se tedy spolehnout na to, že domácnosti budou mít přísun plynu vždycky za všech okolností? Vždycky za všech okolností. V čase války tohle to nevyslovím. Uděláme všechno pro to, aby to tak bylo. Ale dějou se věci, které se nikdy nestaly. Počíná tím, že válka na východě a končí tím, že z Evropy vypadne 40% dodávek plynu, čili uděláme všechno pro to, aby se to nestalo. Co můžou domácnosti udělat už teď pro to, aby předešly nějaké situaci, kdy plyn přestane proudit úplně? Ten úkol je, promiňte. Povídejte. Ten úkol je primárně, myslím, pro větší firmy a ten první krok vidím v tom, že se zastaví výroba elektřiny v elektrárně Počerady, která patří ČEZu a která jde na zemní plyn. Myslím, že je v pořádku, že jde na zemní plyn v dobách normálních, ale v okamžiku nebude zemní plyn. To bude, myslím, první gesto i vůči veřejnosti, že to myslíme vážně, že budeme všichni o něco chudší
ale zvládneme to společně. Pak je to výzva k veřejnosti a také k firmám, protože řada firm může nějaké úspory najít. Pro některé firmy je zemní plyn prostě naprosto zásadní. Od skláren po výrobce izolací nebo chemický průmysl. Tam bude složitější najít náhradu. Jak dlouho by trvalo, než by průmysl začal usínat postupně? Nedokážu odhadnout, neví to dneska nikdo v Evropě. A ten okamžik, kdy budeme vědět, že Nord Stream 1 stojí, tak pro Česko to znamená, že sem už neteče žádný plyn? Já si myslím, že to nebude takové, že by to bylo úplně jednou provždy zavřené. Zatím se zdá, že Rusové mnohem víc využívají to, že nás drží jaksi v šachu, než by dali nějaký finální krok. Vemte si, kolik bylo spekulací, že 9. května ohlásí Putin mobilizaci a vyhlásí válku Ukrajině. Nakonec měl projev 9. května, tak byl naprosto banální, úplně jako nulový. Podobně si myslím, že 21. července se může klidně vrátit část provozu Nord Streamu 1, ne 100%, ani 50%, a nějaká část. Spočet s nějakou výmluvou, proč to nejde. Dobře, a kdyby to bylo tak, že přestane úplně, tak pro nás to znamená to, že do Česka už neproudí nic? Je to ještě jeden fascinující prvek. Z Ruska vedou tři plynovody. Jeden už se zastavil kompletně, to je ten pod Polskem, Jamal. O jednom se teďka bavíme, Nord Stream 1, a pak je tu ten třetí plynovod, který mě fascinuje nejvíc. Přes Ukrajinu, který pořád je v provozu. Navzdory válce. V pátém měsíci války Rusové, kteří už trefili porodnice, nemocnice, kryty, zabili tisíce lidí, netrefili jediný kompresor na ropovodu nebo plynovodu. Zvláštní. Myslíte, že to je schválně? Přemýšlím, zvláštní náhoda. Nemyslíte? V provozu musí podle náměstka ministra zůstat klíčové součásti průmyslu, které to jsou, které prostě na ten plyn budou muset jet, ať se děje, co se děje. No, teď právě třeba jde do vlády novela nařízení o nouzových dodávkách plynu, kde je i nový paragraf, který umožní dodat zemní plyn na rozjezd tepelným elektrárnám, uhelným. Protože drobnostka, ale možná se zaujmout, uhelné elektrárny se nemůžete zapálit jen tak, to uhlí nebude hořeš, to plně dáte sirku. Najížděli se takzvaně, či rozjížděli se do provozu dříve tím, že se pod nimi zapálil mazut, mazutové hořáky. V rámci ekologizace se mazut dal pryč a nahradili se plynovými hořáky. Čili dneska byste mohla zapálit uhelnou elektrárnu, potřebujete zemní plyn. Na rozjezd, pak už ne. Čili nově se třeba zařadilo i tohleto do toho nejvyššího stupně nouzového řešení, protože tepelné elektrárny by nutně potřebovala kotelny. Jak by se výpadek plynu projevil na cenách elektřiny? Těžko odhadnout. Myslím si, že mnohem dlouhodobější otázka je vůbec tvorba ceny elektřiny. Já myslím, že tam máme před sebou obrovský úkol jako Evropa vrátit se k nějakému normálnímu způsobu tvorby ceny elektřiny, protože ta současná už nemá nic společného s výrobními náklady. Výrobní náklady jsou výrazně nižší než ceny, které potom se objevují na burze. Jak může tedy vláda zasáhnout do cenotvorby elektřiny? Toho je otázka nejen na českou vládu, ale na mnoho ostatních vlád v Evropě. Já myslím, že nás všechny čeká zásadní otázka, jestli chceme držet trh tak, jak dneska funguje, což vede k tomu, že elektřina se prodává za mnoho násobek výrobních nákladů. A když byste nám měl říct nějaké číslo, za kolik se vyrobí elektřina tady v Česku a za kolik se potom prodává na burze? Tak už to padlo v rozhovorech různých podnikatelů v oblasti energetiky, za kolik vyrábí elektřinu. Že to v zásadě někde, řekněme, v desítkách halířů za kilowatt hodinu, takže řekněme 7 až 15 euro za megawatt hodinu výrobní náklady. A u uhelných elektrárn. Prodává se? Dneska byla spotová cena okolo 300. A jakým způsobem toho může vláda sáhnout? Já myslím, že to není otázka pouze pro naší vládu. To jste říkal, ale, to otázka... ale tak česká vláda. Může něco udělat česká vláda, protože se tu bavíme o tom, za kolik se vyrobí elektřina tady v Česku, za kolik ji vyrobí české elektrárny jaderné nebo jiné a za kolik se prodává u nás. Tak jakým způsobem to může vláda ovlivnit? Že vytvoří, ale to je prosím pěkně opravdu už úkol pro debatu pro ekonomii, vytvořit prostě subjekt národního obchodníka s elektřinou, něco podobného. Nebo vytvoříme sociální tarif podobně, jako má třeba Francie dneska. Vždycky bude to nějaké řešení, v kterém bude stát tím základním hráčem. A uvědomuje si to vláda, že tohle je teď její úkol, aby udržela sociální smír, protože ceny elektřiny a ceny plynu budou to, co bude rozhodovat o dalším bytí a nebytí? Uvědomuje, ale to řešení není jednoduché. Bavíme se o tom, že překopeme něco, co funguje desítky let, co fungovalo v zásadě dobře až do loňského podzimu. Ta tvorba ceny elektřiny fungovala relativně dobře, dlouhá desetiletí. Teď jsme v nějakém okamžiku zlomu. Kdo na tom vydělává nejvíc, když vidíme ten obrovský rozdíl mezi nákladem
a potom tou cenou, za kterou se prodává, tak někdo na tom vydělává. Kdo to je? Energetické firmy, ale také banky. A burza samozřejmě. A banky jsou v tuhle chvíli velmi šťastné a velmi sticha. Všimněte si toho. Takže třeba nějaká sektorová daň, která by se týkala bank, když vydělávají na cenách elektřiny, to je něco, co si umíte představit? To otázka ministra financí, ne na mne, prosím pěkně. Nejsem finanční. Já vím, že nejste finančník, ale tak nějakou představu, jak by do toho měl stát zasáhnout, jistě máte. Myslím si, že pokud bude situace pokračovat tak, že poměrně malá skupina lidí bude mít enormní profit a většina obyvatel této země, podobně jako sousedních zemí, bude platit obrovský sumy za elektřinu a zemní plyn, tak to nemůže dopadnout dobře. Pro ten systém, pro naši společnost. Mimochodem, na jak vysoké ceny se mají lidi připravit? Když slyšíme, že cena plynu je 8x vyšší, než byla loni, tak znamená to, že budeme platit 8x víc za plyn, nebo jak? Můžu zase tady trošičku já. Dokud ten trh fungoval, tak se nikdo nestěžoval. Když v létě 2020 byl zemní plyn nejlevnější v dějinách, dokonce evropské ceny byly nižší ve Spojených státech, tak to nebyla žádná reportáž České televize. Rozumíte mi? Jako vždycky si vybíráme okamžiky, že něco stojí výrazně víc, než stalo dřív. Ten nárůst je výrazný také díky tomu, že ta cena plynu byla velmi nízká i díky covidu. Dobře, a máme se tedy připravit na to, že když je teď plyn 8x dražší, než byl loni, že budeme platit za plyn 8x víc, nebo možná ještě víc? Protože já jsem zatím neslyšela to číslo. Všichni říkají, bude hůř, bude to těžké. Pan premiér říkal, nikoho nenecháme padnout, ale nějaká představa přeci o tom, jak moc se zvýší ceny plynu pro koncového spotřebitele, existuje. Tak o kolik to bude víc? 6x, 5x? Neřeknu žádné číslo, ale ta současná cena, podle mě opravdu vyšponovaná spekulací, kterou dělají primárně Rusové. Merte to tak, že když se prodával trh na burze v Rotterdamu za 12 euro za megawatt hodinu, což byla, řekněme, průměrná cena posledních 10 let, tak to LNG ze světa, které bylo stálo třeba 3x tolik, okolo 30 euro, se zdálo velmi drahé. Dneska při ceně 100, 150 euro za megawatt hodinu je to LNG najednou vlastně velmi levné, paradoxně. Čili cenu vám neřeknu, opravdu neznám. Česko teď předsedá Radě Evropy a energetická bezpečnost je jednou z priorit české vlády. Co bude, nebo co by měl kabinet ostatním zemím navrhovat? To první je společný nákup plynu, platforma pro společný nákup plynu. Jinak, abychom se navzájem nepředbíhali, nepřepláceli u dodavatelů, jako je Katar, Austrálie, Spojené státy a další. Jednak protože i zkušenost s vakcínama proti covidu je taková, že vlastně, když spolupracujeme, tak jsme mnohem úspěšnější než každý zvlášť. Je to realistické podle vás? Je, protože už velké země, jako je Německo a Francie, pochopili, že jsou sice velcí, ale nejsou velcí dost pro tento svět. A pokud jde o zelenou dohodu, protože to bylo velké téma předtím, než začala válka, že to bude téma i z našeho předsednictví Evropské rady, tak je zelená dohoda ještě něco, s čím Evropa počítá, co opravdu chce, že se zbavit té závislosti na těch fosilních palivech, jde to? Green Deal, zelená dohoda, ta základní myšlenka je zbavit se fosilních paliv, zbavit se závislosti na ropě a zemním plynu. My v té chvíli říkáme, že především je to nutno zbavit se ruské ropy a zemního plynu a že budeme v okamžiku výpadku ruského plynu prostě dělat vše pro to, abychom drželi v zemi v chodu. Budeme pálit cokoliv, uhlí, mazut. Já to opakuju znovu a znovu, já vím, že už se usmíváte, ale takhle to opravdu je. A myslím, že už evropští politici pochopili, že to nemůžeme udělat jinak. V konce je Franz Timmermans, otec zeleného údělu, hovoří o tom, že budeme pálit uhlí nějakou chvíli. Zároveň si myslím, že ten přechod na tu novou energetiku bude rychlejší, než si lidé myslí, protože je to obrovská motivace cenová i geopolitická. Takže úspory, účinnost, obnovitelné zdroje a jaderné elektrárny tam, kde jsou dovolené, to jsou podle mě ty čtyři hlavní vítězové této situace. Když říkáte, že budeme pálit cokoliv, znamená to, že můžeme prolomit limity těžby uhlí? To je příliš dlouhodobý úkol, to ne. Bavíme se o tom, co budeme pálit tuhle zimu a příští dvě zimy. Prolomit limity uhlí by zdávalo smysl na příští třeba 20 let. To není řešení okamžité. To myslím, že se nestane. Uhlí je podle mě ze hry. A za jak dlouho je podle vás Česká republika nebo Evropská unie schopná najít alternativní zdroje plynu tak, abychom mohli přestat být závislí na ruském plynu? Jak jsem říkala, Maďarsko a my jsme 100% závislí. Tak za jak dlouho jsme schopni to udělat, aby to bylo tak, že si navzájem budeme pomáhat, budeme společně nakupovat plyn a budeme nezávislí na dodávkách z Ruska? Ten cíl si unie už dala v březnu letošního roku na summitu ve Versailles. Je to cíl do 5 let, do roku 2027 se zbavit kompletně ruského paliva, uhlí, ropy, plynu a jaderného paliva. A je to cíl, který se dá během těch 5 let dosáhnout?
Musíme to zvládnout. To nejde, jako upřímně jsme v konfrontaci, která neskončí ani zítra, ani pozítří. Je to konfrontace podle mě na generace s Ruskem. A naše závislost na surovinách z Ruska je dneska strategická závislost a chyba slabě na Evropě. Čili tohleto vědomí už tady dneska je v zemích jako je Španělsko, Itálie, které bude dlouhodobě Rusku spíš nakloněné. Jakou máte vy jako zvláštní velvyslanec pro energetickou bezpečnost pravomoc, abyste přiměl vládu k tomu, aby dělala to, co vy chcete, co vy považujete za důležité? Vláda je můj šéf, prosím pěkně. Já vím, ale jste říkal, že vás moc nikdo neposlouchá. Tak. Ale ne, myslím, že to docela je to dobré. Ne, pan premiéra jsem viděl posledně v pátek, podobně jako mého ministra, jsem viděl teďka před 3 dny. Ne, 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 ale rozhodně to není tak, že bych přikazoval já jim. Oni tady velí, vláda tady velí. Pane Bartuško, děkuji vám za to, že jste si udělal čas na interview ČT24. Děkuji za pozvání, hezký večer.